Kocoubek. Pojď. Tohle je teda pěkně hustý. Všude kolem samý výbuchy. To je nejspíš 100krát lepší než Armageddon. To teda určitě. Bum, bum, bum. Doufám, že byl ten chlap pojištěný proti meteoritům. To je nářez! Co je tohle? Něco je v tom stromu. Neblázněte, já se chci jen podívat. Něco je tam v tom stromu. Co děláš sama tady venku? Pane bože, co se to stalo s bazénem?